To byla dobrá sprcha, ty. Zabrzdil a schodil tady čepici, ty. Taky pěkný. V tom obrubníku. Ježišmarja. Teď se daří. Máte z toho ježdění nebo brubníky. Prostě na ruštky toho dají na střechu, takhle to asi nepůjde, chlapče. Jo, hele, dobrý, ty vole. Pěkný. A dá ho na bok. OK. Asi víc už kot nemůžu utrpět. Tenhle ten hustej v tom prostředním pruhu. On prostě zastaví a hodí blinker a nezájem. Ženská je tak to je drsný.
brzdili zvuk, teda brzdili klaxonem, tak, brzdili klaxonem. Tady, halo, halo pane, oba dva, tyjo, jeden jako druhej, tyjo. OK, a ještě doleva, když je tady přikázaný směr doprava. Tak ten je úplně v pohodě, tyjo, úplně v pohodě. To tam ještě šoupne do toho provozu, tyjo, vůbec mu to není divný. To musíme dobře sjet, tyjo.